Čau, jsem Martin. Čau, já jsem Mára. A dneska pro vás budeme dělat asi úplně tu nejhorší věc, co jsme tady na tomhle kanále kdy dělali. Budeme dělat zkoušky Navy Seals. Předpokládám, že většina z vás asi ví, co je to Navy Seals. Jsou to speciální jednotky u námořnictva ve státech, vlastně armáda. A my budeme zkoušet jejich fitness test. Nejsou to přímo zkoušky, díky kterým byste se dostali do Navy Seals, protože to na chvilku pochopíte. Potom, co my tady budeme dělat, z nás nebudou Navy Seals, ale vyzkoušíme si, jak vypadá ten jejich fitness test. A teďka se podíváme na to, co v tom fitness testu všechno je. Celkový testy nám přišly z nějaký části docela jednoduchý a z nějaký části jsou fakt hard. Je tam jako první plavání 500 jardů. Pro informaci, 500 jardů je 457 metrů, což je půl kilometru a mně to teda přijde na plavání docela dost. Další věcí jsou tam kliky. Kliků je tam 50 vlastně do zhruba 2 minut maximálně. Máte na to maximální čas 2 minuty udělat 50 kliků. Další jsou tam sedylehy, úplně stejný čas do 2 minut, 50 sedulehů. Jako další jsou tam zhyby, kterými pojedeme asi nad hmatem. Minimální standard tady je 10 zhybů, ideálně 15 až 20, co se tady píše. A potom je tam jako poslední běh, který je vlastně na 1,5 míle, což je 2,4 km. My jsme to spočítali na 6 oválů, co máme vlastně tady v hlavě, takže si to půjdeme zaběhat. Začínáme s hybama, takže minimum 10, ideálně 15 až 20. A vzhledem k tomu, že jsme na tyhle videa docela koukali, jak to všichni dělají a propagujou, tak všichni to jedou bez trika. My sice venku máme nějaký 2 stupně, ale budeme dodržovat tradici, takže jdem do půl těla. Pojď. Je to tam, 15. Počítal jsem 15, super, jo. Super, pěkně. Yes. Tyjo, jak je mi fakt zima. Tak ale OK, je tam aspoň takovej ten standard 15. Jdem na Martina, já se jdu oblíct. Mára dal 15, teď jsem na řadě já. Hele, normálně dám tak 30, jo. Dám mikina, ale s tou mikinou, ona přidává 5. Takže tak 25 bychom mohli dát. Nic na to, sundáváme. Dělej, pojď, hezky, ještě jeden tam zaber, yes. 20. Hodně dobrý. Jo, to se dalo. Jdem dál. Další na řadě jsou sedylehy, kterých máme udělat minimálně 50 a je to na 2 minuty času. Jelikož tady máme úplně mokrou zem a je to fakt nepříjemný, tak jsme tady vzali super koberečky z BMW, takže je super provokace. Ne, jde o to, že tady opravdu fouká a je tady brutální zima. Jdu, pojď ještě tři, ještě, pojď. Poslední, pojď, dej ho tam. Hezky, to je ono. Pěkně, pojď. Yes, dobrá práce, super. Přesně jdu. Hodně dobrý.
Dobrý, je to tam. Takže 3, 2, 1, jedem. Pojď, dělej. Záver, pojď. Pojď. Ještě dva, dělej. Krásný. Úplně přesně, ty vole. Je to teď tisíckrát horší než. Víč? Zejby. Jaký zejbování. Kliky. Paráda. Jdem se napít a jenom dál. Tak jo. Zapínám si tu stopky a jdem na to. Pěkně zatáhej ho, super. Ještě dáš. Ty vole, tak jo. 50 padlo, ale nevydržel jsem to teda asi 2 minuty. To je hard. Je to na mě, co? Je to na tobě. Tak teďka je řada na mě. Jestli pamatuju, jsme tady v 9. Já jsem chodil na soutěž silák roku tady krajskou. A tam jsme taky dělali kliky na minutu. A tam jsem jich dával fakt za minutu trošku přes 60, asi 62. Jo, nebyly to úplně takový nějaký stopro kliky, precizní. Tak dneska to zkusíme vylepšit techniku úplně 100%. Začínáme za 3, 2, 1 a 1. Dělej, tahej, ještě pojď, dělej. Hezky, jedem, pojď, tahej ho. Ty vole, vyplo mi to. Vyplo. Kolik máš? Já si myslím, že 54, teda 64. Aha. 75 tak nějak. To by tak se dělo, no. Dobrý. Máme to za sebou, takže přátelé, my se převlíkáme. Vyrážíme na atleťák, na atletický stadion, kde jdem běhat 1,5 míle. Tak, přesunuli jsme se na Jihlavský atletický stadion, kde si teď zaběhneme 2,4 km a máme to zvládnout pod 8 minut, že jo? 8,5 myslím. 8,5, přesně tak. Takže my se jdem trošku rozehřát a jdem na to. Je to teda mimochodem 6 tady těch koleček. Pro mě je to docela dálka na takovýhle běh, tak uvidíme, jak to zvládnem. Ale já si myslím, že jo, držte nám palce, jdem na to. Takže 3, 2, 1, jeden.
Yes, pojď, seš tady. Máš to za sebou. Oh shit. Hustý. Já jsem neběhal, ani nepamatuju. A tohle... Jako běžel jsem celou dobu. Pak jsem ani jednou nezastavil, protože jsem takový furt tempo. Z začátku jsem ho trošku nasadil. Pak jsem to tady doběh. Ale já vám řeknu, že já jsem vyhřízený s běháním. Za kolik jsem to dal? Ani asi 11.45 asi. Já jsem to zvládl. Je? Vlastně, dobrá práce. Oh shit. Super. Oh, dobrý. Yes. Tě řada na mě. Já se na to vezmu sluchátka. Sluchátka jsou mimochodem od Prozis, což je náš sponzor, takže kdybyste chtěli i vy tyhle ty věci, tak v popisku máte odkaz a slovový kód, máte slovu 10%. Upřímně se mi vůbec nechce běžet. No pojď. Přátelé, připravený stopky. Jdu na start. Začíná 11-minutový peklo, takže 3, 2, 1, teď. Záber, pojď, tady je cílovka. Dělej. Wow. Kolik tam máš? Fuj, vole. No. Až to půl roku od toho půl maratonu. Mám čas? 11.05. Hezký. 40 minut seš lepší, o 44. Ještě se ty sluchátka, tyjo. To ti závidím, no. To ti hodně no, závidím. No to je fajn, to je docela dobrý, ale jinak je hroznej stereotyp běhat do kolečka, že jiskrát. A kočumíš furt do toho stejného. Jo, přátelé, takže máme 4 výzvy z 5. Zatím všechny úspěšně. Což je fajn. Myslím, že by nás vzali. Jakože máme velkou šanci. Příští rok se můžeme hlásit do Navy Seals. Ale ještě nás čeká poslední věc. Tak přátelé, máme za sebou 4 disciplíny z 5. Všechny jsme zatím dali, zbývá nám plavání 500 jardů. A my jsme se rozhodli udělat tohleto trošku zajímavější. Teďka, totiž, to bude na vás. My si tuhletu pátou disciplínu necháme a pokud tady u tohoto videa nasázíte 500 lajků, což je fakt raketa, tak my půjdeme plavat 500 jardů, což je skoro půl kilometru, ven do studené vody, jo, dneska je mimochodem tak jeden stupeň. Takže to bude stát za to asi, co? Já doufám, že tam těch 500 lajků nedáte. Já taky. Fakt jako doufám, že ne, protože když jsem si dneska šahal do řeky, třeba co jsme byli u cyklostezky, tak fakt se mi do toho líst nechce upřímně, jo, takže nerávejte to tam. Tohle je prostě výzva, my jsme si to odřeli před chvilkou a teďka si to odřete vy, takže je to na vás. Každopádně vám moc děkujeme, že jste tohoto video zhlídli až do konce. Pokud chcete další takovýhle šílený výzvy, tak hoďte tomu kanálu odběr, ať vám neutečou další takhle podobně šílený videa. A nezapomeňte nás sledovat na Instagramu. Co ještě říct? Kdybyste náhodou chtěli nějakou výzvu z těle těch třeba 4 zkusit, natočte to na Instagram, označte nás tam, my to budeme určitě sdílet, podíváme se. A třeba potom toho nejlepšího bychom vybrali do nějakého dalšího videa, který bys nám něco mohl takovýhleho natočit. Dali bychom zase určitě nějakou takovouhle fitness challenge nebo něco takového. Myslím si, že je to dost zajímavý. Já jsem pro. Jo? Tak jo. Díky moc a vidíme se u dalšího videa. Mějte se. Čau.